Protože je to na dvě části. A za druhé jsem budu se zvyknout na to, že vás je tady tak strašně moc. Protože já při výuce na divadelní fakultě jsem zvyklá, že v ročníku máme 10 studentů bakalářské a 4 studenty magisterské. Takže když se tady koukám do toho auditoria, tak je tady těch studentů, než u nás na své materie. A já budu dnes hovořit o fundraising, což je slovo fund co? Ptám se, kdo z vás ví, co je fundraising a kdo by schopen říct ostatní, co to je? Nebo máte někdo zkušenost s fundraisingem? Já jsem udělal fundraising pro Amnesty International. Mohla byste nám říct, co bylo součástí té vaší práce fundraisingu? Tak my jsme vlastně oslovovali na ulici lidi a zháněli je od nich podpisy a po práci jedné akcie. Jedna z možností. Něco ostatní? Máte nějakou zkušenost s fundraisingem? Ne? Já si trošku mapuju prostředí, abych věděla, jak moc podrobná mám být v tom, co vám tady budu chtít přednést. Fundraising fund co? On je to z anglického fund a raise, neboli sbírat peníze. Ale ono je to opravdu není jenom o penězích, jak si dneska ukážeme. Já potom v průběhu v jednotlivých částech té prezentace vám přiblížím, na čem pracuji a na základě čeho si dovoluji tady před vámi přednášet. A koukám, nevím, jestli to bude úplně vidět, mám takový pocit, že ne. A fundraising obecně se definuje jako nějaká systematická činnost, prostřednictvím které vy chcete získat prostředky, nejen finančního charakteru, pro projekty, které realizujete, nebo pro provoz organizace, ve které působíte, pracujete, kterou řídíte, s tím, že se bavíme o věcech, nebo o projektech a organizacích veřejně prospěšného charakteru. Nebudu mluvit o komerčních organizacích, ale budu se bavit o neziskových projektech, protože pokud někdo z vás na nějakém projektu pracuje, nebo nějaký projekt má třeba v hlavě a má ten neziskový charakter, tak asi jedna z věcí, kterou rozhodně budete řešit, je, kde získat zdroje na to, ten projekt zrealizovat. A dokážete si představit, co všechno ten fundraiser dělá, když se bavíme o tom, že shání třeba peníze. Máte představu o tom, co dalšího takový člověk má v kompetenci? Nikdo nic? A nevadí, o to je to pro mě jednodušší, protože teď vám můžu ukázat, co všechno ten fundraiser na starosti má. Předtím, než ale se začneme bavit o tom, co ten fundraising všechno obnáší, tak bych vás chtěla upozornit na jednu věc. A sice, že během té hodinky a půl, kterou na sebe máme, vám opravdu nepředám všechno. Jenom třeba u nás na ateliéru tomu fundraisingu věnujeme celý semestrální předmět. Když se podíváte po nějakých kurzech, tak většinou mají několik dní, ale to, co je nejdůležitější na té praxi fundraisera, je v podstatě praktická zkušenost a to, že v tom oboru pracujete. Ještě se zeptám takhle na začátek. Je tady někdo, kdo má třeba v hlavě projekt nebo realizuje projekt, na který potřebuje sehnat peníze? Přihlaste se, stačí jenom zvednout ruku, jestli ano, jeden, druhá strana. A jo, nebojte se toho, klidně se přihlaste. Já se ptám schválně, protože v průběhu té přednášky mám nachystáno pár otázek a pár praktických příkladů k tomu, jak s tím fundraisingem pracovat a pro ty, kteří v hlavě v tuhle chvíli mají nějaký nápad, tak by to mohla být šance se třeba zeptat na to, co je zajímá vyloženě ve vztahu k tomu jejich projektu. Takže určitě pokud v průběhu budete mít dotazy, hlaste se, ptejte se. Nebudeme to nechávat jenom na poslední část té prezentace. Tak, jak tady vidíte na té kresbě, na tom vtipu, opravdu neočekávejte, že teďka za hodinu a půl odejdete jako fundraiser. Chci vás spíše informovat o tom, co všechno je součástí toho být fundraiserem, což je profese, kterou já dělám už nějakých více jak 10 let. To znamená, scháním zdroje, finance, nejenom finance, na různé typy uměleckých projektů. Možná zrovna dneska začíná, pokud někdo z vás má rád jazz a zná Jazzfest Brno, který dneska začíná koncertem Breda Meldau a tady v Janáčkově divadle, tak to je jeden z projektů, na kterém já pracuji jako fundraiser. Takže věřím, že vám se budu mít co k tomu říct, protože takové akce vyfinancovat v dnešní době není úplně jednoduché. Jsou to akce, u kterých rozpočet je z velké části tvořen právě z jiných zdrojů než vlastních tržeb, což asi ti z vás, kdo mají zkušenost z neziskové sféry, znají. Tak,
A já přejdu teďka tady dál. A jak začít s fundraisingem? Když si představíme, že je to oblast, která zahrnuje nejenom to sehnat peníze. Často vaším úkolem může být sehnat nějaké třeba materiální věci, partnerství, kontakty, záštita. Získání záštity vám jako fundraiseru může hodně pomoci a může být taky součástí fundraisingu. Já vám teďka představím projekty, na kterých pracuji a prostřednictvím jich si ukážeme, jak se ten fundraising dá dělat. Já v tuhle chvíli už jsem zmiňovala Jazz Fest Brno, pro ty z vás, kteří neznají, je to mezinárodní jazzový festival, který se každoročně koná tady na jaře v Brně, s tím, že od svého prvopočátku, kdy trval nějaké dva dny a byla to nadšenecká akce tří studentů hudebního manažerství, se rozrostl v opravdu mezinárodní akci, která už je etablovaná natolik, že dokonce patří mezi prioritní projekty Ministerstva kultury. Nebudu zastírat, že to je akce, jejíž rozpočet výrazně, výrazně přesahuje milionové položky. A taky musím říct, že to je akce, která z velké části opravdu není financovaná z tržeb ze vstupného, ale právě třeba ze sponzorských příspěvků, z grantů a dotací. To je jeden z projektů, na kterém dělám. Podobným projektem, taky hudebního charakteru, je zase festival Iberika, to je taková menší záležitost, která se koná taky každý rok. Koná se v Boskovicích, v Brně, v Praze a v Letovicích, loni poprvé. A taky je to akce hudebního charakteru, kde velkou část vlastně zdrojů tvoří granty, dotace, příspěvky firem a podobně. To znamená, nezaplatíte to ze své kapsy. Co je nebezpečím u těchto akcí je, že vlastně oproti třeba firmám, které mohou pracovat na vytváření nějakých rezerv, tyhle projekty v podstatě začínají každý rok od nuly. To znamená, že ten projekt uskutečníte daný ročník festivalu a pak začínáte na novo. A nikdy nevíte na začátku, jestli se vám ten projekt podaří zafinancovat nebo ne. To znamená, do značné míry nesete riziko, že když se to nepodaří a ty peníze nezískáte, tak to zaplatíte z vlastní kapsy. To taky patří k rizikům fundraisingu, pokud se vám nepodaří uspět. A další projekty, které možná z vás budou znát ti, kteří se zajímají o divadlo, tak je to festival Setkání Encounter, je to festival mezinárodní vysokých divadelních škol, který se taky koná na jaře. Je to projekt, který já nebudu prezentovat jako někdo, kdo na něm pracuje. Pracovala jsem, když jsem studovala na JAMU. V tuhle chvíli spíš konzultuji studentům, kteří vlastně tenhle projekt mají na starostu. Je to projekt, který od A do Z opravdu organizují naši studenti, včetně toho, že na něj musí sehnat peníze. A rozpočet toho projektu se každoročně pohybuje kolem 2 milionů korun, což je hodně peněz na to, abyste to dokázali během jednoho roku získat. A zase výhodou toho projektu je, že má za sebou instituci, kterou je JAMU. A ukážeme si na tom taky některé principy fundraisingu právě na tomhle projektu. No a pak tady mám ještě dva takové menší, které nesouvisí s kulturou. Je to jedna konference, o které bych se ráda pobavila, a pak jeden vzdělávací projekt. Jak vidíte, to portfolio těch projektů je hodně široké a ono to odkazuje na jednu zásadu, kterou při fundraisingových aktivitách je dobré mít na paměti. Vždycky, když budete chtít začít s fundraisingem, tak je dobré si pojmenovat charakter toho vašeho projektu. A nejenom to, na co se zaměřuje, ale především to, koho všeho by ten projekt mohl zajímat. Protože to je ten základní bod, od kterého vy se pak odrážíte ve chvíli, kdy si mapujete ty, na které se obrátíte o pomoc. A co bych ještě možná jako zdůraznila, protože někdy mají lidé, kteří dělají fundraising, pocit, že oni jsou v pozici někoho, kdo žádá nebo žebrá o peníze. Nevím, jaká je vaše představa o fundraiserovi. A není to tak. Tady vidím přitakávání, možná v případě zrovna práce pro Amnesty International, ve chvíli, kdy vy musíte odchytnout individuální dárce na ulici a během 5 minut je přesvědčit, že prostě vás mají podpořit. To je hodně těžká situace a věřím, že v té se velmi často můžete cítit jako ti, kteří žádají nebo žebrají možná až. A není to úplně tak, pokud ten fundraising chcete dělat a chcete ho dělat tak, abyste vy sami se cítili dobře, tak je dobré si uvědomit, že i vy něco nabízíte. Proto vždycky říkám, uvědomte si, jaký je charakter toho projektu, který vy nabízíte a dívejte se na něho malinko jako na nějaký produkt. Vy nejste jenom ti, kdo žádají. Vy jste taky ti, co něco nabízí velmi často. Ať už je to nějaká hodnota, nějaký
pocit toho, že přispěju na něco dobrého, nebo to, že pro mnohé třeba firmy určité typy projektů můžou být způsobem, jak se dostat k zajímavé cílové skupině, což by vás taky mohlo zajímat. V podstatě je dobré vždycky uvažovat o tom, kdo by vás mohl podpořit a proč, co vy mu donesete. A další věc, která s tím taky souvisí, předtím, než se pustíte do nějakých fundraisingových aktivit, je říct si, co vy vlastně chcete. A pokud za někým přijdete a jenom řeknete, tak já mám tady projekt, nechceš nás podpořit, nebo nechcete nás podpořit, tak je to málo. Vy byste měli být schopni odpovědět na otázku, co já vám nabízím za to, že vy mě podpoříte. A musíte si zvyknout i na takové otázky jako, a kolik vlastně chcete? A co přesně budete chtít? A na to musíte být v tom fundraisingu připraveni. Takže další věc. Musíte si být vědomi toho, co nabízíte. Musíte si být vědomi hodnoty toho, co nabízíte. Ideálně je, když tomu projektu věříte, protože pokud tomu projektu nevěříte, tak se vám bude na něho hodně špatně získávat podpora. A další věc, být připraveni na určité obchodní jednání. Tohle prostě s tím fundraisingem úzce souvisí a na to je nutné se nachystat. A jak já někdy říkám, při tom fundraisingu je důležité opravdu sladit vaše zájmy se zájmy toho, po kom ty peníze chcete. A já za chvilku vám řeknu, po kom všem můžete chtít nějakou formu podpory. Nejedná se jenom o firmy, nejedná se jenom o nadace, nejedná se jenom o veřejnou správu, například města, kraj, ministerstvo. Můžete žádat peníze i po jednotlivých osobách. Setkal se někdo z vás, nebo přispěl někdo z vás například na nějaký projekt v rámci takzvaného crowdfundingu? Víte vůbec, co to téma je? Mm-hmm. Můžu se zeptat, na jaký projekt jste přispěli? Tady. Tak já deskový hry a teď byla jedna česká velká hra, Kingdom Come Deliverance. Aha. Aha. Pánové vzadu? Jo. A to je jedna z možností, kterou ten fundraising taky jakoby dělat. V dnešní době, zvlášť v případě projektů, které mají za sebou silnou komunitu, tak je to situace jenom pro ty z vás, co neznají. Crowdfunding je způsob financování, který je založený na příspěvcích lidí, kterým se líbí myšlenka vašeho projektu a kteří jsou ochotní vám ty peníze dát ještě předtím, než ten projekt vznikne, i s tou v uvozovkách nejistotou toho, že pokud se nevybere hodně, tak prostě nevznikne a vám se to vrátí zpátky. Výhoda je, že pokud máte projekt, který má silnou komunitu za sebou a dokážete tu informaci o tom projektu k těm lidem dostat, tak opravdu třeba i po menších částkách jste schopni dostat peníze na to, abyste ten projekt vůbec zrealizovali. A v tu chvíli jdete přes individuální dárce a ne přes velké korporace a nadace a veřejné instituce. O tom všem si ale řekneme za chvilinku. Já bych v tuhle chvíli ještě malinko ukázala, o co nám jako fundraiserům půjde v prvé řadě, ve chvíli, kdy se budu chystat na to, koho oslovit. Je tady termín fundraisingový argument. Ono to zní tak malinko odtažitě teoreticky. Tušíte, co by to ten fundraisingový argument mohl být? Nějaký nápad? V první řadě třeba tady. Slečna se na mě směje. Napadá vás, co by to mohlo být? Důvod, proč podpořím naši věc. Výborně. A pro vás jako fundraiser, když budete tím, kdo bude na něco žádat, tak je důležité si vždycky ty fundraisingové argumenty pozbírat a uvažovat o nich z pozice toho, koho žádáme. Jiné důvody podpory bude mít firma, která se například chce dostat k nějaké cílové skupině, která je společná vašemu projektu. I takhle fungují naše projekty. Když si vezmu například právě kulturní festivaly, tak často ty firmy podporují proto, aby svoji značku dostali k těm lidem, kteří vám na ten festival chodí. Když se podíváte například na hudební festivaly letní, podívejte se na to, kdo sponzoruje. Mnoho z těch, kdo vás podporují, jsou ti, kteří se prostě chtějí dostat k té cílové skupině, k těm divákům, kteří na ten festival chodí. Když se podíváte na firmy, které využívají product placement, to znamená takové to podpora třeba nějakého filmu a potom se vám ta značka objeví v tom filmu, tak často to souvisí s tím, že tu značku chcete etablovat u toho publika, u toho diváka toho daného filmu. Možná takové jako nejviditelnější vedle Jamese Bonda, který se uvádí jako typický příklad product placementového filmu, tak jsou třeba filmy od Janáka, Rafťáci, Snowboardáci a podobně. Dokonce v těch posledních už někdy je těch značek až moc.
Ale jde o to, že prostě vy jako někdo, kdo realizuje projekt, který má nějakou cílovou skupinu, můžete být kanálem, skrze který se ty firmy prostě k tomu divákovi dostanou. To může být důvod, proč vás firmy podporují. Můžou to být samozřejmě i důvody filantropického charakteru, chci činit dobro, ale v reálu se s tím moc nesetkávám. Ty firmy prostě chtějí, něco chtějí, aby jim to buď nabídnete, nebo ne. A taky vždycky říkám u těch projektů, uvědomte si opravdu silné stránky toho, co máte. Vy jenom nežebráte, jenom nežádáte, můžete něco nabídnout. To je ten fundraisingový argument, který musíte zvažovat. A s tím souvisí i ten náhled na ty dvě strany, které se potkávají. Na mě, jako někoho, co něco potřebuje, ale zároveň taky něco nabízí. A jak jsem říkala, vždycky byste měli vědět, co chcete, co nabízíte. A měli byste být schopni formulovat ten svůj požadavek. A podle toho potom taky sestavujete, řekněme, program, portfolio firem nebo organizací, které budete oslovovat. Ono může být hodně široké. A co si myslíte, že třeba můžete nabízet v těch projektech? Když si představíme nějaký kulturní festival například, co všechno by mohlo být důvodem, že vás firmy podpoří? Řekli jsme si třeba například možnost dostat se k té vaší cílové skupině, k těm návštěvníkům. Co dál by mohlo být důvodem, že vás firmy podpoří? Propagace produktu, určitě. Co dál? Napadá vás něco dalšího, proč může být pro firmu důležité vás podpořit? Tady někde zaznělo, že máte v hlavě třeba nějaké projekty, které byste chtěli zrealizovat. A co si myslíte, že byste mohli nabídnout v těch projektech? Tam vím, že pan Nachoře říkal, že něco v hlavě má. Napadá vás, čím byste mohl zaujmout firmu, která by vás měla podpořit? Ano. A možná znáte termín corporate social responsibility, neboli sociální zodpovědnost firem. To je často důvod, proč firmy třeba podporují nějaké neziskové projekty a podobně, protože si chtějí vylepšit image, chtějí podpořit svou značku. A třeba když se podívám na projekty, které byste realizovali vy jako studenti teďka na škole, někdy může být pro firmu důležitý nebo zajímavý ten studentský projekt z toho důvodu, že se dostane k lidem, kteří třeba do budoucnu můžou s tou firmou nějakým způsobem spolupracovat. Vytipují si lidi, které třeba zaměstná. A vnímejte se jako určitý kanál, když děláte fundraising, skrze který se můžete dostat k různým věcem. A na druhé straně toho, co představuji já, stojí samozřejmě i ten, na koho já se obracím. A i tady si vždycky klaďte otázku nejenom to, co mi on může nabídnout, ale co ten člověk nebo organizace potřebuje. A pokud se vám podaří najít průnik těch dvou zájmů, tak jste na dobré cestě k tomu ten daný subjekt přesvědčit, aby vás podpořil. S tím, že my se teďka podíváme na něco konkrétnějšího, od tady těch, řekněme, malinko teoretických myšlenkových úvah, bych se chtěla teďka přesunout k něčemu mnohem praktičtějšímu, a sice abychom se podívali, kde všude vy můžete o tu podporu žádat. A neboli otázka, kam se obrátit ve chvíli, kdy mám nějaký nápad na projekt. Kde všude se můžu dobrat nějaké pomoci nebo podpory. A první oblast, kterou možná někteří z vás ne, že znají, ale třeba s ní mají nějakou zkušenost, je oblast veřejné sféry. A když se podíváte na řadu třeba tiskových materiálů, propagačních materiálů různých projektů, tak tam často najdete za podpory města, kraje, ministerstva. To jsou právě ty subjekty, na které my se můžeme s tím projektem obrátit v případě, že budeme chtít využít prostředků z veřejných zdrojů. A já vám tady můžu ukázat, přihřeju si polívčičku na jednom z těch projektů, na kterých pracuji. Jenom se podíváme, kolik takových zdrojů například musíte oslovit tak, abyste byli schopni nějaký projekt většího charakteru uskutečnit. Když se podíváte na seznam partnerů, tak jich je celá řada, to jsou všichni ti, s kterými vy musíte nějakým způsobem komunikovat, a já se zastavím u tady téhle části. To
to je právě ta část, která představuje partnery z té veřejné sféry. A co poradit tady u veřejné sféry? A jak jsem říkala, záleží na charakteru projektu a záleží také na tom, a co chce ten daný subjekt. Když se podíváte tady na ten praktický příklad, tak v případě JazzFestu my máme podporu od statutárního města Brna. Logicky máme to Brno i v názvu, a i když to ještě neznamená, že ta podpora musí být vždycky hodně vysoká. A máme podporu od Jihomoravského kraje, máme podporu například od Ministerstva kultury, žádáme o Státní fond kultury, to znamená hnedka 4 zdroje, které míří k nám z těch veřejných. A schválně, když jsme se bavili o tom fundraisingovém argumentu, co si myslíte, že bude fundraisingovým argumentem ve chvíli, kdy se obracíme na to město v případě tohoto festivalu? K čemu vlastně bude takový festival ve městě Brně? Co si myslíte, že přesvědčí místní zastupitelstvo, respektive odbor kultury a jim pověřenou komisi pro to, aby nás podpořili? Když je turistický růst, to bývá takový častý argument, který používáme, přitáhneme lidi prostě z různých míst, a nejenom z Brna, ale i prostě z toho kraje a ze zahraničí. Co dál? Zvýšit prestiž města? Určitě. Ve chvíli, kdy se jedná o takovou velkou akci, tady už je výhoda, že se bavíme o akci, která má své jméno. Ale my jsme taky začínali před více jak 11 lety. Takže zvýšit prestiž toho města. Další argument může být třeba ten, že chceme obyvatelům města Brna dát vůbec příležitost navštívit takovou akci. Vlastní důvod, proč ten festival vznikl, bylo to, že tady býval jazzový festival, ten zanikl a ve městě Brně nebyla žádná možnost, kdyby se jak hudebníci, tak třeba i jazzu milovní fanoušci měli možnost setkat s tou jazzovou špičkou, setkat se prostě i s českou jazzovou špičkou. A proto ten festival vznikl. Tady byla nějaká potřeba na tom trhu a prostě ten festival ji dokázal naplnit. Může to být argument směrem k městu. Pomáháme rozvíjet tu kulturní nabídku. A když se podíváme na Jihomoravský kraj, jaké budou ty argumenty v případě třeba Jihomoravského kraje? Zaznělo tady turistický ruch, to je něco, co se dá využívat velmi, zvlášť ve chvíli, kdy dokážete ty fundraisingové argumenty podpořit nějakými konkrétními daty. To může taky patřit do práce fundraisera. Uvažovat, kde ty argumenty reálně získat. Takže například to, že si zmapujete ty návštěvníky a diváky a budete vědět, kdo vám na ten festival chodí, jaký typ diváka, jak jsou staří, odkud jsou, z jakých míst k vám zavítají, tak vám může zase pomoct při té argumentaci směrem k těm subjektům. Vy víte, kdo vám tam chodí a vy víte zase, komu, koho jakoby oslovujete a kdo může být zajímavý pro ten kraj. Co si myslíte, že by mohlo být ještě pro ten kraj zajímavé u takového festivalu? Tady vidím takovou jako pohledy nepřítomné. Nevíte? Cestovní ruch. Co může být ještě zajímavé, a s čím se pracuje, možná na to taky narazíte, je, že ve chvíli, kdy pořádáte nějakou kulturní akci, tak nejenom, že vám se zvýší počet lidí, kteří navštíví třeba daný region nebo město, ale vám to může přispět i k tomu, že to město na tom bude líp i ekonomicky. Uvědomte si, že vždycky, když pořádáte nějakou akci, tak to není jenom o tom, že rozšíříte nějakou kulturní nabídku, ale je to o tom, že ti lidé třeba do toho města přijedou. Oni tady utratí nějaké peníze nejenom za ten váš festival nebo za tu vaši akci, ale oni často využijí i další služby, které prostě v tom městě nebo v tom kraji jsou. Možná někteří z vás narazili na nějaké studie takzvaných multiplikačních efektů kulturních akcí. To se hodně momentálně využívá právě v argumentaci směrem k tomu, že kultura není jenom něco, co spotřebovává, ale je to i něco, co generuje. A už na základě různých třeba průzkumů a studií přišla města na to, že když pořádají nějaký velký festival, tak to znamená nejenom to, že oni teda musí, nebo nemusí, ale často podpoří ten projekt nějakou částkou v rámci grantového řízení, ale mnohem víc z toho festivalu získají, protože ti lidé sem přijenou a když tady budou navíc dnů, tak vám zaplatí za hotel a zaplatí vám za stravu a navštíví restaurace a navštíví třeba něco dalšího. A to je ten důvod, proč třeba ty velké akce, často podporované například krajem a městem jsou, protože to je důvod, proč ti lidé do toho místa přijedou.
A samozřejmě to pomáhá i těm firmám, co se v tom městě vyskytují a co v tom městě působí. Taky jeden z argumentů, který vy můžete použít. Zvlášť ve chvíli, kdy se potkáte s někým, kdo vám řekne, kultura je něco, do čeho musíme jenom sypat peníze a je to vlastně k ničemu, kromě nějakých duchovních hodnot, které vlastně možná ani nejsou vůbec důležité. A co se týče třeba ministerstva kultury, tak tam je to obdobné, ale to je zase výhoda už té akce, ona má nějaký svůj zvuk a ten zvuk překračuje ty hranice toho jihomoravského regionu. Takže zase míříte potom k nějakým cílům toho daného subjektu, v tomhle případě ministerstva kultury. Praktická věc, když se budete obracet na tu veřejnou sféru, vždycky si dopředu zjistěte, co ten daný subjekt, město, kraj, ministerstvo podporuje. Už někdo byl z vás v nějaké žádosti například grantové na právě třeba město? Tady vidím, že... Uspěli jste? Kolik jste dostali? Super, každá koruna se počítá. Zeptám se, jaký byl ten postup toho podání té žádosti? Co jste museli udělat předtím, než jste uzavřeli tu smlouvu na těch 10 tisíc? Určitě ještě tam bylo součástí i to, že jste si prostudovali podrobně podmínky třeba toho grantového řízení, co všechno musíte splnit. To je jedna z věcí, která je typická pro veřejné subjekty. Ve chvíli, kdy chcete podat nějaký grant, žádost, tak v první řadě se seznamte s těmi podmínkami, za kterých můžete tu žádost předložit. A seznámte se s tím, co se po vás chce nejenom ve chvíli, kdy tu žádost překládáte, ale také ve chvíli, kdy ten grant dostanete. Určitě jste měli nějaké povinnosti potom, které vyplývaly z toho grantu. Byli? Nebo už to měla starosti někdo jiný? Zase doporučení. Často vlastně s tím, že dostanete nějaký grant, souvisí i nějaké povinnosti, které vy musíte dodržet. Například to, že předložíte včas vyúčtování, že vám projekt, tady na to pozor, u těch neziskových projektů, vy byste v těch projektech neměli vydělat. To znamená, výsledný rozpočet musí být na nule. Počítejte s tím, že právě u těch veřejných dotací ve chvíli, kdy předkládáte potom vyúčtování, ve kterém jste v černých číslech, tak se po vás bude chtít, abyste ty granty a dotace vraceli. Takže tyhle projekty je dobré jak plánovat, tak i realizovat takzvaně rozpočtově vyrovnaně, to znamená, že na konci máme nulu. U mnoha subjektů máte i další povinnosti, například zvát ty subjekty na akce, které budete realizovat. Taky doporučuji si vždycky dát předem pozor na to, co všechno můžete z toho grantu hradit. A nevím, jestli třeba vy jste měli ten grant nějak účelově vázaný. Já se na vás tak koukám, si na vás koukat nebudu. Zase přijde mi pak nějaké jiné nadace třeba. Přijde někdo jiný, se svou trošku domlína. Vždycky zjistěte, na co můžete grant použít. Co je součástí práce fundraisera, tak je i to, že je schopen zpracovat rozpočet, že je schopen finančně řídit projekt a že je schopen ten projekt dotáhnout ekonomicky do zdárného konce. To znamená, že vy například si musíte hlídat, na co můžete tu kterou dotaci použít tak, abyste o ní nepřišli. To znamená, že například, já vám dám právě z praxe, ukazovala jsem, že jeden z projektů, u kterého se malinko pohybuje, setkání Encounter, což je festival vysokých divadelních škol. A to je festival, který je taky výrazně grantovaný. A jeden rok se stalo, že jsme dostali grant od dvou subjektů a oba dva ty granty byly určené na ubytování. Ve výsledku však náklady na ubytování byly nižší, než byl součet těch dvou grantů. Tudíž by to mohlo být pro nás problém, protože vy vlastně nemůžete například jednu fakturu za ubytování uplatnit u obou těch subjektů, které nás podpořili. Ve chvíli, kdy se něco takového stane, vy jako fundraiser na to nemůžete přijít až potom, co vám projekt skončí a vyúčtujete ho. Vy už to musíte sledovat v průběhu. To znamená, že pak musíte třeba požádat o změnu té smlouvy a změnu určení té dotace. Pokud tak neučiníte, tak by to znamenalo, že ty peníze budete vracet. A bavíme se o tom, že mnohdy nejde opravdu o malé sumy a často právě v případě těch neziskových organizací to riziko jde za vámi. Takže vy, když budete muset něco vracet nebo vám ten projekt rozpočtově nevyjde, tak to bude z vaší kapsy. A je na vás, jestli si na to půjčíte, vybrakujete rodinný rozpočet, anebo si na to vezmete půjčku. To k té realitě prostě patří, pokud budete chtít takový projekt realizovat.
čeho je dobré si být vinou tady u těch veřejných dotací, no prakticky pro ty, kteří by se do toho chtěli pustit. Buďte si vědomi i toho, že ta grantová řízení mají nějakou časovou lhůtu. A jak dlouho si myslíte, že trvá, než podáte žádost, ona bude vyhodnocená, uzavřou s vámi smlouvu a vy dostanete peníze tady těch, u těch veřejných organizací. Typli byste si třeba týdny, měsíce, jak dlouho to může trvat? Měsíce? Často hodně měsíců? Nějaký konkrétnější tip nebo zkušenost? Já vám hnedka řeknu příklad, jak dlouho trvá to, než se dozvíte například výsledek toho dotačního řízení. V případě těch veřejných zdrojů často ty uzávěrky bývají jenom jednou ročně, to musíte mít na paměti jako fundraiser. To znamená, když za mnou někdo přijde třeba v půlce roku o prázdninách a řekne, hele, za měsíc děláme takový a takový projekt, sežení nám na to peníze, tak mu rovnou řeknu, že něco takového je nereálné, pokud se bavíme například o veřejných zdrojích. Nemluvě i o ostatních zdrojích, protože za měsíc něco vyfinancovat není vůbec jednoduché. A v případě těch veřejných institucí, většina z nich, jak jsem říkala, mívá ty uzávěrky na podzim. Vy musíte počítat s tím, že už na ten podzim budete vědět, co je obsahem toho projektu, který plánujete na další rok. Takže si představte, že například v září, v říjnu podáte žádost o dotaci. Je to situace, kdy už máte jasně sepsaný projekt, víte, co bude jeho obsahem, máte jasnou představu o rozpočtu. V září to podáte a pak to trvá měsíc, dva, tři, čtyři, třeba pět, než ten subjekt a ta jeho například kulturní komise ty projekty vyhodnotí. Mnohdy se ty výsledky dovídáte například, když je dobře, tak leden, únor, někdy v březnu a někdy ve chvíli, kdy realizujete akci, zvlášť v případě první části roku, v době, kdy vám ta akce běží, ještě nevíte, jestli dotaci budete mít nebo ne. Nebo to možná víte, ale nemáte uzavřenou smlouvu. Zvlášť nebezpečné jsou volební roky, ve chvíli, kdy se na těch úřadech mění lidé. To se vám pak může stát, jako se nám to stalo u jednoho projektu, který se konal na jaře, v dubnu. Dotace byla v milionové výši a vzhledem k tomu, jak trvalo, než si předali všechny kompetence a vyměnila se nám tam osazenstvo, tak jsme tu smlouvu měli podepsané v srpnu a peníze jsme viděli v září. Problém je, že všechny ty faktury musíte zaplatit v tom dubnu. Tudíž pro vás to znamená, že musíte počítat tady s těmi časovými překryvy. Musíte počítat s tím, že ve chvíli, kdy právě realizujete projekt třeba v první polovině roku, tak v případě těch veřejných grantů a dotací, budete muset mít nějaký zdroj, odkud vezmete peníze na to překlenutí toho období, než vám například peníze dojdou. A samozřejmě, že když děláte menší projekt, tak to není takový problém, ale když budete dělat něco velkého, tak tam už to problém může být, protože opravdu ty částky, které musíte vykrýt, se často pohybují v 10-tisícových, 100-tisícových částkách. A ti, u kterých objednáváte nějakou službu, nebo umělci, se kterými uzavíráte smlouvu, ti asi nebudou slyšet na to, počkej, až nám dojde grant, možná to bude za měsíc, možná za dva měsíce, možná za půl roku. S tímhle počítejte. Počítejte taky s tím, že obvykle tu šanci žádat o ty dotace opravdu máte jenom jednou ročně. Takže pokud tu uzávěrku prošvihnete, tak prostě můžete počkat až na ten příští rok. Ta možnost tam není. Je to rozdíl oproti například jiným nadacím firemním a tak, kde třeba bývají i průběžné uzávěrky. Není tomu tak bohužel v té veřejné sféře. Co ještě tady doplním možná prakticky? Vy jste říkala, že jste podávali formulář žádosti, zešli jste si pro ten formulář. Dneska v dnešní době jsme hodně zvyklí řešit věci online, získat si informace na internetu, ale já vždycky říkám, ten osobní kontakt v případě fundraisingu je hodně důležitý. Takže nevíte-li si s něčím rady, je dobré vždycky si domluvit konzultaci s tím daným člověkem, který má na starosti ten grantový program. Často, když se vám podaří navázat kontakt s těmi lidmi, tak i ve chvíli, kdy potom máte nějaký problém, tak vám ti lidé pomohou. Někdy je v našich zeměpisných šířkách zvykem vnímat úředníka ne úplně pozitivně. Já mám naštěstí tu zkušenost, že s mnohými těmi úředníky mám velmi dobré vztahy. Takže i v situaci, kdy se například změní podmínky grantového řízení, a to se taky často děje, tak vás na to ti lidé i předem upozorní. A to je ta výhoda, kterou máte ve chvíli, kdy ten fundraising děláte kontinuálně. A kdy opravdu jako kladete důraz na ty vztahy, protože od těch ten fundraising tak je. Není to jenom o tom, jak vyplnit formulář a napsat projekt. Je to mnohdy o tom, jak dokážete vytipovat různé lidi a navázat s nimi kontakt a ten kontakt s nimi udržovat.
takový praktický příklad toho, jak se mění podmínky ve chvíli, kdy se nám něco hodí nebo nehodí. Před pár lety to bývalo tak, že jste grantové žádosti například na Jihomoravský kraj museli dodat do určitého data. Stačilo vám datum na dopisní obálce. Pak se tiše změnila podmínka a nestačilo datum 31. ledna na obálce. Toho 31. ledna musela být ta žádost už přímo na tom úřadě. Divili byste se, kolik tehdy kulturních institucí přišlo o možnost získat ten rok peníze, protože svého času se tradovalo, že pokud se chcete setkat se svými kolegy z ostatních kulturních institucí, ideální je potkat se s nimi 31. ledna na hlavní poště na nádraží, protože většina z nich tam ty granty podávala. Ten rok to bylo tak, že se tušilo, že ten převis poptávky po grantech bude vyšší než to, co může kraj z rozpočtu nabídnout. A spekulovalo se, co bylo důvodem změny, tiché změny téhle podmínky. Takže v případě těch veřejných institucí doporučuji i to opravdu pravidelně si prostudovávat ty podmínky. Třeba u mě hrozí po těch x letech, co v tom dělám, že prostě to budu brát tak automaticky, že podmínky platí. Neberu to automaticky, pokud chci uspět. Každý rok si znova prostuduju všechny ty podmínky, ty vyhlášení toho grantu, tak abych viděla, jestli se něco nezmění. Protože pokud ty podmínku nedodržím, tak ty peníze nedostanu. V případě těchto projektů často tvoří tyto dotace hodně velkou část rozpočtu. A pak vám to ohrozí tu akci samotnou. Můžete ji třeba zrealizovat, ale nebudete v té kvalitě, kterou chcete. Jo? Takže upozorňuji na to, fundraiser musí být schopen i číst informace a číst pod čarou a být neustále ve střehu, kde se nám co změní. A taky ještě jedna taková jako praktická věc tady k těm veřejným institucím. Do této oblasti samozřejmě patří i evropské financování. To znamená granty Evropské unie skrze různé operační programy a podobně. Zvlášť u těchto projektů vždycky doporučuji, uvědomte si nejenom to, jak velké nároky představuje zpracování té žádosti, ale dávejte si pozor taky na to, co vy budete muset splnit ve chvíli, kdy budete ten projekt realizovat. Jsou situace, kdy evropský projekt vás zatíží natolik, že ty peníze, které dostanete, v podstatě už ani nebudete rádi, že je máte. Protože prostě ta administrativa, která je spojená s mnohými z těmi projekty, je tak náročná, že vám to zabere velkou kapacitu. Dokonce jsem se setkala už s kolegy, kteří se mě ptali, hele, pojď dáme dohromady evropský projekt. Tak jsem se jich ptala, co všechno jsou ochotni podstoupit ve chvíli, kdy ty granty dostanou. Dostali jsme se k tomu, že lépe než sáhnout po evropských dotacích bude lepší, když se budou soustředit na svůj biznis a na tržby, než aby se starali o takový projekt, protože to může být hodně administrativně náročné, toho si buďte vědomi. A má tady někdo z vás zkušenost s nějakým evropským projektem? Asi ne, spíš asi vaši pedagogové a tady z katedry, ti určitě budou mít spoustu zkušeností s tím, co to znamená realizovat evropský projekt. Tak. A máte teďka v tuhle chvíli třeba k té oblasti grantů od měst, krajů, ministerstev nějaký dotaz? Něco, co by vás zajímalo třeba k projektům, které máte v hlavě? Napadá vás něco? Pokud ne, postoupíme dále. Využijte toho, že jsem ochotná vám na spoustu dotazů odpovědět. Sem tam se mě lidi ptají, a proč prosím tě školíš ten fundraising? Že to je hrozné know-how, to už to děláš 10 let a takhle sdílíš s lidmi informace, které vlastně by se dali platit zlatem, no, to přeháním. Využijte toho, budu tady ještě nějakou necelou hodinku. Klidně, pokud by vás postupem času napadly nějaké otázky, můžete se zeptat na konci. Pojďme se podívat na další sféru, a sice neziskovou sféru, která paradoxně může být taky někým, kdo nás podpoří. V případě té neziskové sféry mluvím hodně o nadacích a různých nadačních fondech, to znamená nestátních neziskových organizacích, které vypisují různé programy, v rámci kterých se můžete zase hlásit o nějakou podporu. Tady oproti těm veřejným institucím není možné poskytnout nějaké rady, které by byly typické a platné pro všechny ty nadace. Hodně záleží na té, které nadaci a nadačním fondu, jaké podmínky pro udělování dotací mají. Hodně se to liší. Liší se vám termíny, liší se vám uzávěrky, liší se vám to, co musíte předložit. Někdy je možné to jednoduše poslat online, například žádost o dotaci vašeho projektu. Někdy je to taky administrativně náročnější. A nedá se říct, že byste mohli o dotace žádat obvykle jenom například na podzim nebo na jaře. Mnohé z těch nadací mají průběžné uzávěrky. A
Výhodou zase u těch nadací je, že oni nejsou tolik náročné, co se týče administrace těch grantů. Má někdo z vás zkušenost s nějakým nadačním příspěvkem? S nějakou nadací, kterou by žádal o podporu? Můžete se zeptat, jakou nadaci? Vodafone. Think Big. Od O2. To já potom zařadím pod tu komerční sféru. Ale patří si to samo, no, tady v případě té komerční sféry, aspoň já to tak jako vnímám, tak máme tu podporu právě komerčních firm, které v dnešní době už ne vždycky vyloženě podporují konkrétní projekt, se kterým se na firmu obrátíte, ale právě často využívají těch firmních nadací. Jak už máme Vodafone, Roginak a nebo Think Big od O2, Česká spořitelná má svoji nadaci. Zvlášť ty firmní nadace typu O2 a Vodafone mají jednu velkou výhodu. Vy když chcete žádat o dotace, tak v případě té veřejné sféry často za sebou musíte mít nějakou právnickou osobu. Někdy můžete žádat i jako osoba fyzická, ale ve většině grantových žádostí to není možné. To znamená, že když vy třeba jako skupinka nějakých nadšenců mladých budete chtít dát dohromady nějaký projekt, tak někdy pro vás bude těžké na to dosáhnout už jenom proto, že za sebou nebudete mít nějakou organizaci. V případě právě O2, Vodafone a podobně, tam je výhoda, že často prostě stačí dobrý nápad a skupinka lidí, kteří ten projekt chtějí zrealizovat a můžete o ty peníze požádat. Což v případě hlavně té veřejné sféry není úplně možné. Tam za sebou musíte mít nějakou právnickou osobu. Jaké typy k těm nadacím? Já bych vám možná ukázala, jak široká ta základna těch možných nadací, nadačních fondů je. Taková praktická stránka pro ty, kteří by opravdu chtěli se fundraisingem nějak zabývat. Možná někteří z vás budou znát fórum dárců, Donors Forum. Užitečné webové stránky, takový rozcestník, skrze který se dostanete na přehledy například nadací a nadačních fondů firem, komunitní nadace a podobně. Doporučuji pro ty z vás, kteří by chtěli nějaký projekt realizovat a mapovali si to, kde všude můžou požádat, projděte si do Norse Forum. Je tam hodně odkazů právě jak na ty firemní komerční nadace, tak potom na nadace třeba typu nadace VIA, možná někteří z vás znají. Je to nadace, která hodně podporuje projekty zaměřené na rozvoj občanské společnosti. Často třeba pokud jste aktivní v regionu, ve kterém žijete, v místě vašeho bydliště a máte nápad na nějaký rozvojový projekt nebo můžete se dostat do situace, kdy například chcete něco řešit z politiky, zrealizovat nějakou veřejnou debatu na regionální úrovni. A ta nadace VIA tohle hodně podporuje, takže jeden určitě ze zdrojů, o kterém je dobré vědět. Ještě jeden takový dobrý zdroj informací asi budete znát. ECN.cz, eConnect, je to vlastně takový server, nebo webové stránky. Omlouvám se všem, jsem přece jenom humanitně zaměřená, takže těm termínům, které vám jsou určitě blízké, zvlášť těm, kteří nejsou z oboru knihovnictví, tak tě možná teďka trpí, jak používám slovíčka servera a web, ono to je jako... Mějte se mnou trpělivost. Jsou to webové stránky, jakoby rozcestník pro neziskové organizace. A nejenom neziskové organizace, které se zaměřují na kulturní projekty, ale i projekty sociálního charakteru, projekty v oblasti ochrany životního prostředí a tak dále. Co je tady takové jako praktické, tak zrovna ECN neboli eConnect má, když si srolujete dolů, tak v jedné z těch částí najdete možnost nechat si pravidelně zasílat. Tady máte zaprvé tady máte databázi grantů. To je jedna věc, to znamená, když budete chtít si udělat aspoň malinkou přehled o tom, kde je možné žádat o finance na různé typy projektů, co se týče nadací nadačních fondů, tak tohle je jeden z dobrých zdrojů. Výhoda je, že se tady můžete zaregistrovat a každý týden, každé dva týdny vám chodí přehled blížících se uzávěrek, taky dobrá věc. Fundraiser je taky tady hodně od toho, aby hledal informace aktivně a pořád zkoumal podmínky a díval se po všech možných serverech a hledal ty příležitosti. A tohle má výhodu, tady vám ty informace chodí přímo do mailu, takže to nemusíte složitě hledat. Když se teďka podíváme na tu poslední sféru, co tady mám, komerční sféru, a zatím pořád hovořím o financích. Nemluvím o tom, že ta podpora třeba firem a podobně může mít i formu
například nějakého věcného plnění. Budete pořádat nějakou akci a budete tam chtít získat například nějaké občerstvení, alkohol a tiskárenské služby třeba. Tiskařské služby se často bartrují právě. To znamená, neuvažujte zase o tom fundraisingu jenom jako o penězích. Vy můžete získat i jiné formy plnění, třeba bartry. Hodně často to bývá v případě, že spolupracujete s médií a zadáváte reklamu. S těmi médií se můžete domluvit tak, že nebudete platit plnou částku za ten inzertní prostor, ale můžete nabídnout zase váš prostor tomu médiu a ono nabídne jejich prostor vám a prostřednictvím bartru si navzájem pomůžete. Takže zatím hovořím pořád o té finanční stránce věci, ale do toho fundraisingu patří i to, že můžete žádat o materiální záležitosti. Mám tady jenom takovou poznámku přímá a nepřímá podpora. Ty organizace vás někdy mohou podpořit třeba jenom svojí záštitou. Já vám hnedka dám příklad toho, jak vám může záštita pomoci. Mimo jiné tady zaznělo, dělali jsme projekt, potřebovali jsme podat žádost, potřebovali jsme záštitu školy, může to pomoct. V případě právě větších projektů, kde žádáte ty veřejné instituce, tak vám může malinko pomoci například záštita primátora, hejtmana, ministra. Může vám pomoct záštita třeba firmy. Protože ve chvíli, kdy vám ten člověk nebo organizace záštitu dává, tak to neznamená, že by měl povinnost vás jakkoliv finančně podpořit nebo materiálně podpořit. Ale on dává najevo, že prostě s tím projektem souzní, že ho chce tím, že mu vysloví tu záštitu, podpořit na této úrovni a často vám skrze tu záštitu dává možnost zase oslovit další poskytovatele nějaké podpory. Hned vám dám konkrétní příklad, ať nemluvím v těch efemérních termínech. A svého času fungovalo v Praze divadlo Na blízko. Nevím, jestli je tady někdo z Prahy a někdo, kdo by měl rád divadlo. Ale bylo to občanské sdružení, menší divadlo alternativního charakteru. Mimo jiné jedno z prvních, které u nás v Česku uvádělo divadelní představení v simultánně tlumočené do znakového jazyka. A ten charakter jejich představení byl opravdu hodně experimentální, alternativní. Oni pak uvedli jednu inscenaci a jim se na tu inscenaci podařilo získat záštitu již zemřelého prezidenta Václava Havla. A oni říkali, že to bylo hodně zajímavé, že nepředpokládali, že ta záštita bude mít tak velký vliv na to, jak ten projekt bude přijímaný, jaký diváci tam budou chodit a jakou podporu se jim podaří získat. Jim jenom záštita téhle osobnosti pomohla k tomu, že najednou v tom divadle se začali objevovat diváci, kteří tam obvykle nemířili. Je prostě ta záštita přiměla k tomu si říct, fajn, tak tohle by mě zajímalo. Pomohlo jim to otevřít dveře, třeba do firem. Jenom to, že někdo prostě vydá záštitu. Jinak žádat o záštitu je poměrně jednoduchá záležitost. Stačí vám jednoduchý dopis s oslovením, vysvětlením záměru projektu a když budete chtít být podrobnější, tak přidáte i ten projektový záměr na pár stránkách. A to je všechno. Často vám pak dojde takový pěkný glejt, že máte tu záštitu, kterou potom můžete zveřejnit a může vám to otevřít zase dveře. To znamená, když se bavíme o podpoře, nemluvíme zase jenom o financích, o materiálních věcech, ale mluvíme i o nějaké, řekněme, určité formě duchovní záštity, která může zase vám otvírat někam dveře. Jako fundraiser jste často ten, kdo prostě síťuje, kontaktuje a potkává se s lidmi a uvažuje, kde koho navázat a co vy můžete někomu nabídnout, co může nabídnout on vám. Takže pokud nejste introverti, pro ty tahle pozice určitě není, tak si myslím, že by to mohlo být třeba pro vás. Tak, co se týče té komerční sféry teďka. Už tady zazněl nějaké nadace. Mimochodem těch nadací je celá řada. O2 a Vodafone jsou takové jakoby nejviditelnější, ale já vám můžu ukázat další příklady toho, jak některé firmy podporují projekty, které se jim líbí. Tak. Podíváme. Tady je příklad soutěže, kterou dělá firma Provident Financial, s tím, že součástí tady té soutěže je to, že vy pokud máte nějaký nápad na projekt, tak ho můžete na těchto stránkách vyvěsit a pokud se vám podaří získat pro ten projekt hodně hlasů, tak tato společnost vám na to dá nějaký finanční příspěvek.
Je to podobné malinko tomu principu toho crowdfundingu s tím, že tady vlastně ty projekty vyvěšujete na konkrétních stránkách konkrétní finanční společnosti. Když se podíváte tady například aktuální akce, na které můžete získat peníze, tady máme nějaké soutěžní cvičení záchranářů, soutěž o nejhezčí Miku, cvičíme s tátou. Jsou to takové menší projekty, pokud máte tu komunitu kolem sebe, tak je možné na to získat nějaké finance. Zajímavé bylo, naši studenti pořádají tady v Brně, někteří z vás třeba navštívili některou z akcí kreativních, nyní inspirativních rán. Je to vlastně taková série zajímavých přednášek a praktických třeba workshopů už také, která se koná tady v Brně. Oni spolupracují s Moravskou galerií a vlastně jednou za měsíc přináší takový seminář, na kterém vystupuje nějaká zajímavá osobnost. Nejsou to osobnosti z jedné oblasti, jsou to různí lidé, kteří mohou inspirovat. A právě v rámci tady tohoto programu naši studenti ten svůj projekt zpropagovali. Nezískali tolik hlasů, aby mohli ty finance dostat, ale zajímavé bylo, že té společnosti se ten nápad zalíbil natolik, že prostě ty peníze dostali už jenom za ten nápad. Takže nikdy prostě to zkuste. Nejhorší, co se vám ve fundraisingu může stát, že vám někdo řekne, že vás nepodpoří. Nic víc se vám nestane. Můžete slyšet jenom ne. Takže zkoušejte, pokud budete chtít něco zafinancovat, podpořit. Do té komerční sféry samozřejmě nespadají jenom třeba firemní nadace a tady tyhle programy. Je to i taková, řekla bych, jako hodně těžká část fundraisingu, kterou já sama tolik nedělám. A sice vyloženě typování firem, společností a nikdy opravdu to, ne že brání, ale žádání o finance. To, že prostě přijdete za nějakou firmou a nabídnete jí váš projekt a budete je přesvědčovat a řeknete jim dobrý den a já jsem tady ten a ten z té a té společnosti, z toho a toho projektu, nebyl byste tak hodný, nesetkal jste se se mnou, pobavili bychom se o tom, jestli byste mohli podpořit náš projekt. Já si pamatuju, že když jsem byla na JAMU, já jsem studovala vlastně divadelní manažerství, kde teďka učím, tak jsem právě v prvních dvou letech pracovala v sekci fundraisingu toho festivalu Setkání. A upřímně já jsem fundraising tehdy nesnášela. Paradoxní je, že teďka ho z velké části dělám. Ale bylo to totiž o tom, že v tom prvním, druhém ročníku jsme si to prostě testovali a zkoušeli. Vytipovali jste si firmy, zvedli jste telefon, zavolali jste a řekli, dobrý den, mohli bychom se potkat, máme tady takový a takový projekt, podpoříte nás. Docházelo k různým situacím. Za prvé jste se naučili přijímat ne, za druhé jste si zvykli i na takové komické situace, kdy prostě vás překvapilo, jak někdo zareagoval a najednou to třeba šlo. Pamatuju si kamarádku, ona byla taková korpulentnější a ona šla do jedné firmy s cukrářskými výrobky. Tam byla výhoda, první takové pravidlo říká, toho komerčně zaměřeného fundraisingu říká, nepředstavujte ten projekt rovnou, třeba formou e-mailu a podobně, snažte se dostat na schůzku, ať prostě se s tím člověkem potkáte a toho člověka přesvědčíte. Mně se podařilo na tu schůzku dostat a říkala si, to nemůže vyjít, to nemůže klapnout, je to pražská firma, co by je zajímalo Brno. Ale zajímavé bylo, že se potkali a byl tam markeťák, taky korpulentnější, a svůj rozhovor začali tím, jaké je peklo pokusit se zhubnout. A že on teda jako v té firmě, kde dělají ty cukrovinky, že to má teda o dost těžší. A teďka si tak jako půl hodiny konverzovali a nakonec přišli na to, že jsou si natolik sympatičtí, že ten člověk řekl, a já vás podpořím, mně se ta myšlenka toho studentského festivalu líbí a já vám ty peníze dám. A bylo z toho partnerství, které trvalo nějaké 3-4 roky, dokud se teda ten markeťák jako nevyměnil. To je taky nebezpečí fundraiseru, kdy se vám změní lidé na těch důležitých pozicích, protože potom musíte začít ty kontakty budovat znova. A taky se může stát, že tam bude člověk, kterému například váš umělecký projekt vůbec nic neřekne a bude chtít podporovat třeba sport nebo něco jiného. S tím musíte počítat. Ale aspoň ty 3-4 roky to zafungovalo. A je to hodně těžká část fundraisingu, protože to je opravdu o tom vytipovat si ty lidi a dostat se k ním. Zvlášť v dnešní době, kdy hodně firem mají centrálu například v Praze, tak zjistíte, že o těch dotacích a o těch příspěvcích sponzorských mnohdy nemůže rozhodovat třeba regionální pobočka, takže vy se fakt musíte dostat do Prahy. Kamarádka, která se zaměřuje vyloženě tady na spolupráci s komerčními firmami,
tak ta vám řekne, že to je čím dál tím těžší a často ta jednání trvají třeba půl, tři čtvrtě roku, pokud chcete získat generálního partnera. S tím musíte taky počítat, musíte být trpělivý. Fundraiser musí být trpělivý v případě některých jednání. Tak. Na co být nachystaní ve chvíli, kdy budete chtít oslovit nějakou komerční firmu? Jak jsem říkala už na začátku, buďte připraveni na to, že když budete komunikovat s firmou, tak to bude trošku jiný způsob jednání, než ve chvíli, kdy budete komunikovat například s nadací. Protože ty firmy dost často mají takový ten obchodní model, to znamená fajn, tak vy po nás něco chcete a co nám můžete nabídnout vy. Na to buďte připraveni. Buďte připraveni na otázky, a kolik byste chtěli, kolik byste si představovali, že vám dáme. Buďte připraveni i na to, že se vás třeba zeptají, a jakou formou můžeme to partnerství nebo tu spolupráci ošetřit. Zase to míří k něčemu, co fundraiser musí umět. Vy se musíte orientovat třeba v legislativě. Vědět, jakým způsobem s tím sponzorem můžete uzavřít smlouvu. Že máte nějakou smlouvu o reklamě, že máte darovací smlouvu. Často se vám může stát, že se vás zeptá, a co já jako firma z toho budu mít, co je pro mě výhodnější, smlouva o reklamě nebo darovací smlouva. A jakým zákonem se to řídí? Máte nějakou šablonu? A to je všechno, na co vy byste měli být schopni odpovědět jako fundraiser. To znamená neznat jenom svůj projekt, ale vědět i, jak potom to partnerství reálně zrealizovat. Třeba v kontextu nově platného občanského zákoníku to teďka bývá taková legrace, protože nikdo moc neví, jak se všechny ty věci vyvrbí a jak to bude vypadat v reálu, ten náš nový občanský zákoník. To znamená i tohle, jako je teďka náročné, jak třeba nově uzavírat smlouvy. Musíte na to být připraveni, protože ty firmy se vás na to zeptají. Jinak, co ještě platí i s tou komerční sférou, stejně jako u těch ostatních, je to kontinuální práce. A tady v tomhle případě je to o to náročnější, že s těmi privátními firmami nemáte žádné termíny, jasně stanovené deadliney, ke kterým můžete žádat. A je to i o tom, že postupem času zjistíte, že některé firmy rozhodují o rozpočtech na začátku roku, některé na konci, některé je nejlepší požádat v půlce roku. Každá na to jde jinak. Součástí toho, co byste vy jako fundraisery měli taky dělat, abyste si ty vaše znalosti a know-how nějakým způsobem schraňovali, je zase věc, co by mohla být blízká vám. A sice, že pro každého fundraisera je nutné, aby si vedl nějakou databázi, která bude jasná a přehledná. Ve chvíli, kdy na tom fundraisingu bude pracovat víc lidí, uvědomte si, že ty informace, které vy nikde nezaznamenáte, které nějak nepředáte, mohou nenávratně zmizet ve chvíli, kdy například odejdete. Pokud například budete pracovat s fundraisery, budete mít někoho v týmu, vždycky si pojistěte, že ty informace z těch jednání jsou někde zaznamenána, že víte, jak ta jednání probíhají. Protože když vám odejde takový člověk, tak vám neodchází jenom někdo, kdo zastává nějakou práci, ale v tom fundraisingu zvlášť platí, že vám odchází člověk, který má ty kontakty a který má ty znalosti toho prostředí, které jsou prostě nutné. Tak, já se teďka dostanu dál. Ještě k individuálnímu dárcovství, což vlastně doplňuje to, o čem jsem mluvila teďka. Počítejme s tím, že do fundraisingu nepatří jenom ty granty, žádosti, sponzorské příspěvky. A jsou tady i další možnosti, jak na náš projekt získat peníze. Individuální dárci, to bývají konkrétní lidé, kteří vám mohou přispět. Těch možností, jak na to jít, je celá řada. Už jsme tady mluvili o crowdfundingu. Je to něco, co se v České republice podle mě teprve začíná rozjíždět. Za hranicemi už je to něco hodně obvyklé. Možná vám zase ukážu to, jak to vypadá v praxi, když byste měli nápad na nějaký projekt. Budete vědět, že je zajímavý pro nějakou komunitu, která by ho mohla podpořit. Tak potom využijete právě služeb nějakých crowdfundingových společností, jako je třeba HitHit v Česku, tam bývá hodně takový jako asi nejčastěji uváděný, ale jich vícero, jich nějakých minimálně 5, které vám pomáhají zprostředkovat nebo zrealizovat tu crowdfundingovou kampaň. Když se na to podíváte, ta přehršel těch projektů nebo respektive to zaměření těch projektů je velmi široké. Tady vidíme například jeden už úspěšný projekt. V těch crowdfundingových kampaních jde o to, že vy právě máte například nápad na to, že budete chtít vydat knížku. Hudební skupiny to využívají, chtějí vydat album.
Může to být na nějakou kulturní akci, může to být počítačová hra, jestli jsem dobře pochopila, tak jste to využili pro počítačovou hru. Přijdete s tím projektem a zpracujete ho nějakým způsobem atraktivně, tak aby zaujal ty lidi. Tu informaci o tom, že je možné přispět na ten projekt, musíte samozřejmě rozšířit. Problém je, že u toho crowdfundingu musíte počítat s tím, že to není jenom o tom někde vyvěsit nějaký projekt, je to i o tom dostat tu informaci k těm lidem, které by mohly zajímat. No a potom máte nějaký konkrétní čas daný, během kterého můžete sbírat peníze na ten projekt. Pokud se vám podaří ten limit, který jste si stanovili, dosáhnout nebo překročit, tak pak ty peníze získáváte. Pokud ten limit nedosáhnete, tady vidíme vpravo projekt, který zatím získal 2000 z plánovaných 50, tak pokud do toho termínu ty peníze nezískáte, tak ty dary se vrátí těm, co vám přispěli, a ten projekt bohužel to financování nezíská. Tady je hodně důležité, jak pracujete vlastně s tou komunitou, nebo jak tu informaci o vašem nápadu na projekt dostanete k těm lidem, kteří by vás mohli podpořit. Protože ty projekty opravdu míří k věcem, které ještě nevznikly. Vy v podstatě dáváte peníze a často jako na to na oplátku něco dostanete, ať už například výtis té knihy nebo něčeho podobného. Takže to je crowdfunding, jedna z možností. A další, co se využívá hodně v zahraničí, spíš než u nás, crowdsourcing, to by zase mohlo, myslím si, že pro vás, kteří jste z té informační části tady katedry, tak ti by to mohli znát. Crowdsourcing je o tom, že například máte, já vám dám příklad kapely Beastie Boys, která tímhle způsobem si prostřednictvím crowdsourcingu nechala natočit svůj koncert. A díky tomu, že tam byla spousta návštěvníků, mnohým z nich dali do rukou kamery, oni natočili, vlastně každý z těch lidí natočil ten koncert. A tím pádem ta skupina získala spoustu materiálu, ze kterého se pak sestříhal dokument, vlastně vzniklo vám crowdsourcingové dílo. Je to o tom, že vlastně komunita, lidé se spojí a tu svoji znalost, zkušenost, dovednost investují například do vašeho projektu nebo do nějaké činnosti. Může to být třeba o tom, že se rozhodnete, fajn, tak já bych potřeboval zpracovat logo. Víte, že máte nějakou skupinu grafiků kolem sebe a dohodnete se s nimi, tak tady mám nápad, pojďte do toho, já vám za to zaplatím. A společnou prací se nám podaří toho dosáhnout. Crowdsourcing je ne o sdílení peněz, ale o sdílení prostě zdrojů znalostí, které nějaká komunita má. Uvidíme, jak se to u nás rozvine, v zahraničí je to poměrně už obvyklý způsob, jak zase alternativně přispět k tomu, aby jsme ty naše nápady dokázali dovést do zdárného konce. Součástí individuálního dárcovství jsou i známé dárcovské SMSky. Právě Donors Forum realizuje ten program, v rámci kterého můžete tu pomoc prostřednictvím SMSek zrealizovat. Online dárcovství je další záležitost, která se v dnešní době testuje. Online dárcovství je situace, kdy třeba na webu máte vy jako organizace nějakou část, ve které představíte váš projekt individuálním dárcům a požádáte je, aby prostřednictvím platby jednoduše přes například kartu a podobně přispěli na váš projekt. Nemusí vypisovat žádné papíry, nemusíte uzavírat žádnou smlouvu, prostě vám přispějí prostřednictvím online dárcovství. A naši studenti to zkoušeli loni, právě na tom festivalu Setkání Encounter. Nezískali tolik, kolik by si představovali, ale vyzkoušeli si to v praxi. To, co to ukázalo, je podobné jako v případě těch crowdfundingových projektů. Vy, abyste tu podporu získali, tak nestačí, že prostě dáte lidem možnost vám takhle přispět. Vy tu možnost musíte mezi ty lidi dostat, to znamená informovat je o tom, že mohou tímto způsobem ten projekt podpořit. A samozřejmě, ale to není pro české prostředí moc obvyklé, je i to, že prostě se obrátíte na konkrétní lidi a řeknete jim, nechceš mi něco darovat na náš projekt. V Česku to není obvyklé, že my jako osoby bychom konkrétnímu třeba projektu přispěli. V zahraničí by pro nás mohlo být inspirací. A například ve Spojených státech amerických, tam ten způsob financování kultury funguje malinko jinak. Tam není ministerstvo kultury a neexistují grantové programy. Často jste závislí vyloženě na tržbách, které získáte. A velkou část financí můžete získat od individuálních dárců, protože pro mnohé lidi je čest vás například podpořit tím, že vám dají nějaký dar. Další věc je, že to podporuje i ten stát tím, že vy si ty dary můžete ve značné míře odečíst od daňového základu.
Další příklad takového jako inspirativního způsobu, jak může stát podporovat individuální dárcovství, představují daňové asignace. Pokud je tady někdo ze Slovenska, víte, co jsou ty daňové asignace? Možná, když vám řeknu, můžete věnovat 1, respektive 2% ze svých daní konkrétní organizaci, tak budete vědět. Je to to, že vy, když podáváte to daňové přiznání jako fyzická osoba, tak máte možnost například na Slovensku, v Maďarsku, v Polsku říct, ano, já nevím, co se děje s mými 98% daní, které dávám státu. Ale ta 2% chci, aby šly té konkrétní organizaci, té konkrétní neziskovce. A možná vy, co jste ze Slovenska, byste mohli říct, jak vypadá třeba reklamní kampaň různých organizací ve chvíli, kdy se blíží ten termín podání daňového přiznání, tak abyste byli motivovaní k tomu podpořit nějakou projekt, neziskovku. Výhoda je, si myslím, v tomhle ta, že vy to musíte zaplatit tak či tak, těch 100% té daně. Ale u těch 2% máte možnost se rozhodnout, komu to dáte. A pro ty neziskové organizace to často může být zase důležitý zdroj financování. U nás v Česku se do toho zatím politiku moc nechce, že bychom si my jako osoby nebo i firmy mohli říct, kam ta 2% půjdou. Ale určitě by to bylo zajímavý jako zdroj financování zase nějakých neziskových projektů. Zatím to nemá ani žádná strana ve svém programu, aby jsme věděli, na koho se s tím obrátit. Bohužel to tak nefunguje. Nevadí. Třeba se to časem zmíní. Tak, já se posunu malinko dál. Ono už se nám blíží konec. Já se omlouvám, že to tak hrnu. Možná jsem hodně obecná, možná jsem někdy moc konkrétní. Nachystejte si ty dotazy. Já bych toho měla hodně co říct, ale nevím úplně, co všechno by vás zajímalo. Já tady mám jeden z posledních slajdů, který malinko zhrnuje to, co ten fundraising obnáší a co by ten fundraiser měl vědět a znát a měl umět. První věc, která tady je a kterou já jsem už říkala, ale ono se říká, že pokud si má člověk věci zapamatovat, je dobré je zopakovat aspoň 3x. Je to to samé, jako když se učíte na zkoušku. Vždycky vám víc zůstanou v hlavě ty věci, které si zopakujete 2x, 3x, než když to jednou pročtete. Neříkám, že spousta zkoušek tak neprobíhá. No, takové to, nadrtím se jeden den před zkouškou, tam to ze sebe dostanu a ten třetí den už o tom jako dost dobře nevím. A v tomhle případě bych doporučila si některé věci zapamatovat. Právě to, že například fundraising je opravdu kontinuální práce. Tak jak jsem vám to popsala, tak byste měli mít momentálně představu, co všechno ten fundraiser dělá, co všechno ten fundraising obnáší. A jak už jsem naznačovala, když jsem mluvila například o nějakých termínech, časovém harmonogramu a podobně, je to opravdu kontinuální práce. Pokud budete chtít finančně zajistit nějaký projekt, nepočítejte s tím, že se vám to podaří za týden, za měsíc. Pokud se budeme bavit o větších věcech, a zapomněla jsem jako zatím zdůraznit i to, že ono to není jenom o projektech, vy můžete získat podporu například pro provoz vaší organizace, což když budete pracovat v neziskové sféře, je taky důležité, protože získáte třeba nějakého partnera z firemní sféry, který vás bude kontinuálně podporovat jako neziskovku. A to sem patří taky, nejde jenom o projekty. Ale je to kontinuální systematická práce. A nepočítejte s tím, že to je nárazovka. Pokud chcete být úspěšní, musíte se tomu věnovat. A buďte připraveni na neustálé změny. Vy musíte být flexibilní. Nemůžete spoléhat, že postup, který vám fungoval jeden rok, bude úplně stejně fungovat ten další. To prostředí se hrozně mění. Já vám hnedka dám příklad toho, jak se mění prostředí, ve kterém ten fundraising děláme. Pár let dozadu jste byli schopni na kulturní projekty získat hodně peněz právě od firem. Rokem 2008 se tohle hodně změnilo, protože ty firmy nemají tolik peněz a jde to poznat na tom, jak vypadají rozpočty těchto akcí. Zrovna u těch hudebních festivalů si pamatuju, že když začínali, tak řekněme víc jak polovina, někdy 2/3 vlastně rozpočtu tvořily příspěvky firem. V současné době získat nějakého silného partnera, sponzora je hodně těžké, pokud nenabídnete například široký mediální prostor. To znamená, že se dostanete na tu úroveň, já mám nějaký produkt, i když to je někdy takové jako žinantní mluvit o kulturních akcích jako o produktu, ale je potřeba to tak směrem třeba k firmám brát, protože oni takhle uvažují. Tak v dnešní době to tak není. U některých festivalů mnohdy daleko nejvíc peněz představují právě finance z nadací, z veřejných zdrojů a ty firmy dávají méně a méně. Navíc ty firmy už si zvykly
vytvářet si i nějaké dlouhodobé programy. Oni mají třeba tříletou strategii, do čeho budou po to období dávat peníze. To znamená, že pokud je v tomhle období oslovíte a nebudete spadat do toho, co oni podporují, tak prostě tu jejich pomoc nezískáte. S tímhle musíte taky počítat, že se to mění. Takže ty neustálé změny v prostředí i směrem prostě k ekonomické situaci a tak dál mají vliv na to, co vy děláte a prostě musíte to sledovat, pokud chcete uspět. Práce s informacemi, ta je důležitá, protože ono se vám i hodně mění to, odkud všude můžete tu podporu získat. Ono je to opravdu dennodenní práce o tom dívat se, jestli nevznikla nějaká nová nadace, jestli nějaká firma se nerozhodla spustit nějaký program, jestli třeba město nezměnilo svoji strategii toho, jak bude podporovat. Například tady v Brně se výrazně měnil grantový systém zrovna minulý rok. Byla kolem toho hodně velká diskuze, nevím, jestli jste někteří z vás zaznamenali, nebo jste se účastnili některých diskuzí o tom, jak by měla vypadat podpora kultury tady v městě Brně. Hodně se hovořilo o tom, že město Brno dává na spoustu projektů, ale ty částky se pohybují ve výši 10-20 tisíc a v podstatě velké množství projektů finance dostane, ale je to tak, že všichni dostanou velmi málo, takže v reálu to ničemu moc nepřispěje. Začalo se i hovořit o tom, jak třeba hodnotit projekty. Momentálně běží takový jako pilotní rok toho grantového systému. Nevýhodou je zase pro nás, co organizujeme ty akce, že v tuhle chvíli obvykle už jsme věděli výsledky těch dotačních řízení na městě Brně. Nevíme je. Máme březen a ještě netušíme, jak to bude. Vzhledem k tomu, že třeba JazzFest začíná dneska a festival Encounter za 3 týdny, tak je to taková prekérní situace, když se budeme bavit o tom, že dotace v případě tady těchto akcí představí například nějakých 250-300 tisíc, které zase budeme třeba mít, ale třeba je taky nebudeme mít, protože se změnil i systém, jak se hodnotí ty projekty. A smysl pro detail, ten ocení především ti, kteří budou žádat na různých institucích, nadacích a podobně, protože zvláště v případě té veřejné sféry zjistíte, že někdy může být důvodem toho, že váš projekt nepodpoří nikoli v to, že by obsah nebyl kvalitní, nebo že by váš projekt nebyl zajímavý, ale může to být o tom, že jste nepřiložili nějakou přílohu, nebo jste nedodrželi to, že žádost nemá být spojena se šivačkou. V evropských projektech to tak bývá. V některých máte se šivačkou přilepeno, podepsáno, u některých institucí nesmíte se šít, protože my to budeme kopírovat. Nebudeme se bavit o tom, že dnešní doba pomáhá, jako je vyloženě otevřená tomu podávat to online a elektronicky, ale ne všichni jsou tak daleko. Řekla bych, že většinou ty nadace a třeba firemní nadace už jdou touto cestou. Dokonce některé už jdou i tou cestou, že se nechtějí nechat zahalit papíry a tudíž řeknou, podejte váš formulář, podejte vaši žádost a pokud se dohodneme na tom, že se nám ten váš projekt líbí a podpoříme vás, tak nám dodáte ten zbytek těch papírů. Takže smysl pro detail určitě. A taky mít to oko na ty informace, které jsou skryté mnohdy po čaru. Musíte znát relevantní legislativu. Není to jenom o tom, jaké smlouvy můžete uzavřít s firmami. Je to i o tom, jak na vás dopadnou třeba daňové zákony. Když se vás právě například někdo z firmy zeptá, a je lepší, abych vám dal dar, nebo je lepší to realizovat smlouvu o reklamě. Musíte si být vědomi toho, že v českém prostředí, když budete darovat, tak ty firmy si to mohou do určité výše odečíst. Ale ta výše je zase nějak limitovaná, takže pokud těch darů dají víc, tak už se jim to nevyplatí, protože si to nebudou moci z toho daňového základu odečíst. Proto vám často řeknou, pro nás je lepší smlouva o reklamě. Jenže pro vás v tu chvíli to zase mění ta daňová pravidla. Když dostanete dar, tak ho nemusíte danit. Ve chvíli, kdy pracujete na smlouvu o reklamě, tak jste dodavatel a pak už se bavíme o jiném daňovém režimu. Třeba se změnou nového občanského zákoníku souvisí i to, že v tuhle chvíli, když dostanete dar jako neziskovka, tak pokud dostanete finanční dar nebo nějaký materiální dar, tak je to v pohodě, pokud je to na veřejně prospěšnou činnost, nemusíte to danit. Pokud ale budete například muzeum a přijmete něco do vaší sbírky, tak to zdanit musíte, dokud se nebude měnit předmětný paragraf občanského zákoníku, tak to tak je. Teďka to řeší některá muzea, třeba skanzeny a podobně, protože za nimi přijde člověk v dobré víře, že například zdědil staré lžičky z 19. století po babičce. A to muzeum musí nechat ocenit tady ten dar a ono z něho musí odvést daň.
Takže o tom se teďka hodně diskutuje, to těm lidem, kteří psali ten občanský zákon, nedošlo. Takže uvidíme, snad se to změní pro ty z vás, kteří by třeba pracovali v muzeu, tak mají a vedou sbírky, tak tohle může být problém. Doteďka to tak nebylo. Takže i tohle musíte znát. Tohle jsou takové ty pikantnosti, které prostě s tou legislativou souvisí. Další věc, kterou jako fundraiser byste měli nějakým způsobem ovládat, je samozřejmě i to, že byste měli vědět, jak finančně řídit projekt. Jak účetně pracovat s tím příspěvkem, dotací, grantem. Samozřejmě na to můžete mít lidi. Teď je otázka, jestli budete muset zaplatit nebo ne. A nebo jestli to jsou lidé, kteří budou tu problematiku znát a prostě s vámi budou spolupracovat. No a poslední věc, last but not least, schopnost komunikovat a vyjednávat. Protože vy jste dennodenně prostě v kontaktu s různými lidmi a pokud říkám, jste introvert, nebo neradě o něco žádáte, nebo si ty projekty berete příliš osobně. Mimochodem, jedno z pravidel úspěšného jednání s lidmi, kterým chcete představit svůj projekt, říká, že byste tam neměli vstupovat na to jednání jako vy, jako osoba, jako konkrétní člověk, ale vy jako projekt. Pokud jste schopni se ztotožnit s tím projektem a věříte mu, tak je pro vás mnohem jednodušší ho nabízet. Ve chvíli, kdy tomu nebudete věřit, tak to bude sakra těžké. A řekla bych, že pokud si třeba najmete, to bývá problém u externích fundraiserů, že mnohdy ti lidé, když neznají kontext organizace projektu a tak podobně, tak ta jejich úspěšnost je nižší, protože oni vlastně nejsou natolik ztotožní s tím projektem, že ho neumí podat a neumí ty lidi přesvědčit. Ono se říká, když sám nevěříš, tak přesvědčí někoho, aby věřil. Dost těžko. Takže i tohle patří do tohohle ranku. A já jsem tohle pochopila právě ve chvíli, kdy jsem dělala ten fundraising a měla jsem obvolávat ty neznámé firmy a neznámé lidi a najednou jim něco nabízet. Pokud nevíte co, tak to jde hodně těžko a možná se podívám zase na vás a na vaši práci pro Amnesty International, tak určitě byste to mohla potvrdit. Tak. A já ještě tady překliknu. Tady jsou nějaké užitečné stránky, ale já už jsem některé z nich zmiňovala. Donors Forum, daruj správně, ECN.cz. A fundraising.cz, to jsou stránky České fundraisingové společnosti, taky jeden z možných zajímavých zdrojů informací. A je jich hodně. Už jenom jak jsem proklikala pár těch webů, tak vidíte, že těch informací a možností je celá řada. A na vás je se v tom malinko zorientovat. Tak, a my máme nějakých 9 minut dokonce, ukazuje-li mi čas správně. Takže já bych vás v tuhle chvíli požádala, nebo spíš se zeptala, jestli máte nějaký dotaz k téhle oblasti. Jak tam bylo na tom jednom slajdu, kdo všechno přispívá, tak jste si uvědomila, to různé druhy, generální partner, mediální partner, jak v tom jsou rozdíly? Když budete jednat s těmi firmami, tak váže to na to, jak jsem říkala, musím vědět, co nabízím. A právě rozdíl mezi těmi jednotlivými partnery je v tom, co já jim nabízím. Když mám třeba generálního partnera, tak vím, že to je firma, která mi dá víc než například, řeknu, 200 tisíc. A tím pádem já jí nabídnu mnohem širší propagační marketingové plnění. To znamená, že potom je máme na billboardech, máme je na plakátech, na programu, tiskovinách, můžeme je prezentovat na místech koncertů, můžeme pro ně udělat nějakou speciální akci. Ve chvíli, kdy to bude například hlavní sponzor, tak to je někdo, kdo se bude pohybovat v rozmezí třeba 200 tisíc a 100 tisíc. A tím samozřejmě to reklamní plnění zúžím. To znamená, u toho nenabídnu tolik. Když to bude jenom partner, tak je to někdo, kdo dává méně peněz. Zase to reklamní plnění směrem k němu bude menší. Takže někdy se o tom mluví jako o sponzorské pyramidě. Je to právě o tom uvědomit si, co všechno já můžu nabídnout. A pak tu nabídku rozškatulkovat do nějaké jako šíře. Od nejmenší po největší. A samozřejmě ten, kdo dá víc peněz, ten dostane větší plnění. Co se týče těch mediálních partnerů, nám se to malinko liší, to většinou bývají média, která nás podporují, ať už se jedná o televize, rádia, weby a podobně. A to jsou potom ti, s kterými se domluvíme na nějakých třeba vhodnějších cenách nebo na nějakém barterovém plnění. Nebo tom, že my jim nabídneme propagaci a oni nám nabídnou propagaci a započteme to navzájem. Takže to jsou spíš ty firmy, které nám nedávají peníze, ale poskytují nám mediální prostor. Takže proto ta hierarchie, proto často máte třeba generálního sponzora nějakých velkých akcí a jsou to třeba situace, kdy máte přímo i název například té instituce v jménu té kulturní akce. Teďka byli čeští lvi, tak tam máme všichni spojený České lvy s Matonkou. Tak to je přesně o tom, že ta firma za to zaplatila hodně peněz, ale díky tomu má hodně velký mediální prostor a zase podpoří tu značku. Já jsem se ptala, protože jednou jsem na jedné akci
neměli mediálního partnera. Mm-hmm. Ten se urazil, když se napsal zprávu té akce, že tím pádem musí dostávat informace na tom, což má. Tam je potom důležité, jak se domluvíte s tou danou firmou. Třeba mě napadá, v tom fundraisingu se vám někdy může stát, že hypoteticky oslovíte vícero bank a měli byste to štěstí, že vám dvě řeknou, že vás podpoří. Je to malinko chiméra v dnešní době, ale třeba by to tak mohlo být. Pak je důležité, ono mnohdy ty firmy řeknou, ale my chceme být výhradní. My nechceme, aby tam byla firma z toho našeho sektoru. A pak je na vás, pro koho se rozhodnete. V případě těch médií, pokud oni vznesou takový požadavek, tak je vhodné ho zakomponovat do smlouvy a řešit to předtím, než ta akce proběhne. Pokud už něco takového proběhlo, tak je to jenom o tom, že prostě ten požadavek na vás neměli. Ale není to obvyklé. Není to obvyklé. Že byste nemohli tu zprávu o té akci uvést i někde jinde. To by mohli, museli být výhradní mediální partneři, ale pak to znamená, že za to výhradní mediální partnerství bych měl mít nějakou protihodnotu od toho mediálního partnera. Když mám neziskový projekt, individuálně. Je nějaká hranice finanční, na kterou už bych měl třeba založit občanské sdružení, nebo už musí se to nějak vykazovat třeba ty peníze? A tam potom záleží, jak ten projekt realizujete. Jestli se jedná o... Takhle, obecně pokud půjde o individuální věc, na kterou vy chcete získat finance, ono je to v tu chvíli. Jde o to, jestli ty finance jdou přímo za vámi, jako za fyzickou osobou. Nebo to realizujete třeba v rámci její živnosti. Pokud to realizujete v rámci živnosti, tak to samozřejmě bude příjem na jedné straně a na druhé straně bude nějaký výdaj a pak to v účetnictví vám vyjde v nějakém rozdílu, který byste měli směrem k finančáku řešit. Otázka potom je, když to řešíte vyloženě na sebe a získáte hodně individuálních peněz, tak už by to mohlo být na hranici toho, co by se finančnímu úřadu asi nemuselo úplně líbit. No, ale obecně platí ve chvíli, kdy právě získáváte finance na váš nějaký projekt, tak buďte si vědomi tady těch finančních záludností právě toho, že přijímáte od někoho peníze. Jo, zvlášť, když budete jenom fyzická osoba, mohlo by to být takové jako sporné. Jo, je to jednodušší samozřejmě, když máte třeba nějaké občanské sdružení, dneska už spolek, protože tam potom, proto třeba i hodně jako lidí zakládá, ve chvíli, kdy těch projektů dělá vícero, nebo chtějí tu činnost dělat kontinuálně, tak už pak dospějí k tomu, že proto, aby mohli smluvně tady tyhle podpory jako vyřešit, tak právě zakládají nějakou formu, nějaké organizace. Tak. Ještě nějaký dotaz? Já, alebo subjekt v České republiky je podle vás ve fundraisingu nejlepší organizace? Myslím si, že Člověk v tísni je jedna ze společností, která opravdu ví jak na to. Oni jsou teda i tou společností, která si hodně chrání to své fundraisingové know-how. Ale ti mě napadají asi jako první, jestli stačí takto. Jinak bychom mohli mluvit i hodně kulturních akcích, protože tam je spousta festivalů například velké, jako většího charakteru, které to financování dokáží získat. Takže napadá mě velký festival, že jsme to třeba Karlovy Vary a podobně. Ale to už je pak výhoda, řekněme, té značky. Protože prostě u takových akcí, když ona už tu značku má, tak se vám jednoduše získává ta podpora, protože vy máte co nabídnout. Mě to připomíná některé z velkých koncertů, které jsme dělali. Tam se dostanete třeba do situace, kdy si můžete dovolit odmítnout sponzora, protože příspěvek, který vám chce dát, není dostatečně vysoký na to, co mu nabízíte vy. Ale to už je taková jako... To je dobrá situace. Ještě nějaký dotaz? Tak jestli žádný dotaz není, tak já vám děkuju za pozornost. Doufám, že vám tady ta přednáška aspoň malinko něco přinesla a zorientovali jste se v té tematice fundraisingu. A kdybyste měli někdy posléze nějaký dotaz, tak samozřejmě můžete se na mě obrátit. Mail je zde, prezentaci předám, takže to v něm najdete. Děkuju.